vystřihni. Takže dneska vlastně to u dalšího videa. A dneska to bude vlogísek z výšky, nebo jsi vlog. Jedem. Tak jo. Takže a mě jsem dala takového toho koně, prostě modrý vystrojit. A já mám fialový! Prostě, aby jsme to měli, negavadilo nám. Yes. Já mám dva novýho koně, Auroru, a Emma má vlastně mý sestřenice. Je to taky nový kůň a jmenuje se Kikina. Kikina, nejhorší jméno na koně. Jo, a má ta novou čabraku, a nemyslím taky i můj, jakože má. Já jsem dělala ta ústřihovou uzdečku, ale to je prostě to náhzyb. A má nový svantáky, jo. Jsem našla u dědy. Takže takhle hezký. Potopy. Potopy. A vzala jsem dneska toho prostě na krčák. Takže nenosím já. Jenom tak na vyzdělení. Jízdeva. Mega potopa. OK. Tak jo. Dneska je mega vody. Já nevím vlastně ani, co mám říkat. No tak ne, to prostě budeme říct. Tak Jo, jedeme prostě do Dolánek. Jedeme se prostě na výšku. Já jsem dneska byla dvakrát na výšce s Shadowem. Tady budou jezdit hodně kolisí, jo, takže super. cyklisti dneska. No ne. Jo. Takže takhle. To někdo dá? Mýho koně. Nebo to je jako tady si sestřenice, jo, ale mega hezký. Jo, já jsem jí ho učila nedávno. Takže Aurora! těším, až se naklusáme. Taky. Těším. Takže tak. Yes. A No nic, no. no, nic. Nevím, co mám říkat. Taky nevím. Hodně postakem. Jo, budeme se taky nakosat. Pennywise. Já se vždycky bála. Ale chtěla bych to třeba prostě... Tak jo, asi budeme nakosat na koně. Ještě nejsou úplně vykrkovaný, co si budeme říkat. No. Tak asi u toho útulku bychom se mohli nakosat. Jo. Jako asi... Něco skočit třeba, jak to Mhm. Yes. Tak tam můžeš pak dát to video, jak jsme skákali. Jo. Jakože na nebo jakože... A hodně. Je. My prostě podél jezery jedeme. Tenisky, jo. Já mám nějaký A je po dešti, jo, takže super, jo. Když jsi se někde rozbil držku, tak jako to bude fakt skvělé. Tam zase nějaký běžci. asi jim pot... Trošku. Hej, opa. YouTubeři, jo? Influenceři. Influenceři. Hej, já jsem zvědavá, kdy ve škole. Takže jo, a že natáčíme na YouTube. Já si na ně udělala legaci. Ano. Hej, to jsou ty desky do školy, jo? A že máme se vlastně nějaký hovna. A já bych nechtěla skončit v té vodě. Čím tak to je mega vysoký. Ale Fuj, jak to černý. hnědý. Jak kdyby se mě něco dotklo. Já mám docela fobii z vody, jo. Takže já jak nic nevidím prostě pod sebou, tak se můžu posrat. Protože mě už se hodněkrát stalo, že jsem plavala v hloubce a mě prostě se mě něco dotklo a mě to vůbec začalo extrémně bolet a pak se nakonec zjistila, že to byla meduza. Ale to byla extrémní bolest třeba. Jo, takže. Ale chtěla bych frýzního koně třeba. Frýse. Tak já bych chtěla ušít. Asi už, jak vidím, tak ty boty nebudou do školy. Na tělách. Jako je vedro. Když Jako jo, ale no to je aspoň příjemný, aspoň, že jsme na jakože včera třeba. Já jezdím jenom večer, jakože se mi chce. Protože já jsem přece hrozně unavená. Jo. Už se blíží naše kousání. OK. To je jenom 2 lidi. Ten ptáček, oh my god. Tak se plaka, ne? Pomalu. Tak to já miluji ptáci, to Nebo se skáčou. posral. Fakt? Jo. Tak jo, a hej, čím to ta voda.
divočina. Divočina. Ale jako ještě jak je tady ten, jak se to jmenuje, ježiši. Tam mě furt škrabu. Dneska já mám nějaký peníze u sebe, takže mi to musí pro něco dojít. Já nemám nic. Tady je. Já jsem zapomněla, že jsem si vzala kdyby peněženku, hele, tam měla nějaký pejskař zmrdí. Když se nějak ukousne někdo nohu. Koně, kama, já vždycky nesnáším taky ty psy, co čekají na mýho koně, já vždycky chci úplně až nevím kam, jako. Tak jdeme na kozat, juhu. Ale oni mají ty rozvodí. Dvojitý vodítka, jo. Emo, co to mělo být? Tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Si pamatuju, jak jsme šli se školou, když jsme šli Jo, na Michaela Jacksona. Nejhorší. Z Michaela Jacksona, Z Michaela jo. Jacksona. No tak já jsem úplně bála na speedway, jak se tady úplně kopala. Jo. Vykopávala. Protože mě to připomíná, jak jsme tady jeli z té výšky. Jo. Krokodýl do penisí. Tak jo, my budeme nakousat. Kde? Tak jo, jdeme. Tak jo. Emička jede bomby. A jeď. Ten nákrčák. Nekousej do píči. Já se tady mám zahučat do té vody. Jeden. Co to bylo? Pejskáře smrdí. Už mi zmála. Ono se jí nelíbí, když je vzadu. Já nemůžu. Uchylený k tomu koně. Chceš to? Yes. Já to nedávám. Já si pak nakošu v nákrčáku, ale já si nemohu, protože jsem tak namatala. Je. Já nemůžu. Jaký jsou tvůj pocity? Já už nemůžu. Ale to jako, že vydržím, to mám výdrž jako docela velkou, jo, ale dneska fakt to nedávám. Ona to nesnáší vždycky, když mě ona vždycky tam musí hryzat. Hryzat. Jo, tak mi to vždycky drží, když tam do dříve. Do dříví, jo? Dříví, budeme se dříví. Já už jsem fakt nemohla a jako já jsem jela docela pomalu, ne? Když jsem naposledy jela vlastně na výšku. Jsem já a dneska jsem byla 2krát na výšce. Takže jako už to mám docela za sebou, ale včera jsem jako jela mega zrychleně. To bylo včera docela mrtvý, jo? Pojedeme na tu louku. Jako může. Balíky. Jako jo, ale asi ne. Asi ne, protože co? Je mokrý. No tak jo. Pokud nebudu mít mokrý boty hned na začátku. Viď. Což pochybuju. Tady se můžeme nacvávat. Jo. Jedeme, juhu. To budou mety teďka. No to budou fakt. S Aurorou, dobře. Tady taká už je fakt hezky. Oh my god, jdeme na písni. Vlastně říkal, že tam byla s tou Aurorou. Jsem byla, myslím, že já nevím, kde to bylo. Pojedeš první, nebo první, jo, já to znáš, já ji vždycky nechám. Jo, tak tady půjč. Tak já si dneska možná mimo se plesla. Ale to je co zima? No, není zima. Asi jsem málo spocená. Okay. Tak jo, zapínáme pásy. Tornádo u školy letičky, to bylo mega dobrý. Jo, tak byste to mohli. Jo.
Tak jo. Hej, víš, co teďka dělám? Já jsem se jmenovala od něj od mamska. Ale to je fakt dobrý. To je fakt jako, když jedeš na reálným, ale chudáci ty tak jo, tak to asi taky vezmeme trošku těžké. Hej, se jebe pěšinka taky. Wow. Dobře. Ona je trošku vlastně, ona docela vykopá vlastně dneska ale nedá taky to docela. Já jsem si dneska na chvíli vyměnil. Ale jako, já jsem totiž chtěla docela vycválat, jo, ale ona mi úplně začala jestli není kopat. Tak jo, to beru toho stranu, protože moje oblíbená strana. Já když chtěla na toho, tak to je mega divný. Já jsem se vzali na hubu. Ani se to stalo taky. Ona přeskočila. Ona přeskočila tu kaluži. Tak tohle bylo hrozný. Tady se nedá odsmávat vůbec. Je úplně, víš, jak to jmenuje? Myslím, že rebelka? Je to pohádka s tou zrzavou holkou, tak to je mega hezký díku. Jo. A ona je mega, jak má tu zrzavý vlastně, to je mega hezký. Tak jdem! Já budu se teďka tady. Jo. Dobře ty. Mega, dobře. Emo, dresura s chudákem. Jo. My god. Včera tak byla taky bouř. Hej, to je jaká stonožka tady. Já si myslím, že tohle je stonožka. Takže hodí před koně a jdem. Čau. Koní. Tak nakoníme a jdem. Jo, ty nakoníme a jdem. Zapínáme. A ty bys mě asi smetla taky, ale to je jedno. Já mám ten telefon, pěkně nahoru. Já nemám další kapsy, takže. No, já si ho vezmu už. No, tady jde tam menší kapsy, jo. Wow. Tak se mi to opravdu jde. Výšky už, protože už lezu, jo, takže nemůžu se bát. To jsem se jako naučila od lezení, no. Takže já si vezmu na nás, tak však. Jo. To vezmu tak. Tam mají kdo. Já jdu, jo? Takhle. Jdu. Tak můžeš jít za mnou. To je hele hezký třeba tady. Někdo nahoře, vezmu je. Jo, já taky. Buď nějaký obchod. Hej, a teď tak. Veď? Musím se dobat. A máme to skvělé, jak se netěšíme. Já hodu do toho. To by asi vzali, jo. Jdeme tudy asi rovně, ne? Jo. Teď to vypadá pořádně zrixovaně. A zase Anežka šla pro nějaké jídlo, pro houbičky a nějak se smekla. Jinak je... To moučkový ještě. Jo. Já to chci mít hodně sladké. Pojď. A hej, ještě do toho, tohle nedělá ani můj táta pro celou rodinu. Pojď. No já chci mít ještě na ráno. Mhm. To určitě. Určitě jim polovinu vyhodili. Jo, a kam ty palačinky a pak. Hej, já jsem to... Hele, Anežka tady má houby. Mě dala čokoládu a já úplně chutám. A dostala jsem teďka chuť na palačinky. Já jsem si vydal kopanové redu. Jo. Mohli bychom jít do Teska, ne? Tak skvělý. Jít do Květnamců. Veď, Květnamců. To je docela žízeň. Jako jo. Docela žízeň. Asi na svá. Lidičky jdeme vytírat. Nebo mi dělají taky ty středověký soutěže, Emma. No, já jsem hodně zabila, víte, když
jsem byla ještě ve škole, jsem hodně zlobila a teďka musím vytírat celou školu, takže musím ještě vytírat. Jo, tady si dáváš, do toho si dáváš, ne, ty si... Dáváš se do té vody, do té kamery. Hej, mě to na to nakreslíme. Ty si děláš srandu. Emma, tady Trošku se nanočíme. Tak a jdeme vytírat. Milujeme vydírání školy. Že dám v domácnosti 0. Ne, a ne, že musíme tady být 3 domů. Služka si pronajala. Aneška, vodička! Vodičku! Ej, hoď ty do popelnice, máš. Jo. Tak, vidíš. Tak, Dejte pak tady. ještě ještě vytíráme. Počkej, tady ty. Počkej, běž mi kuň. Ne, dej mi to. Ty natáčej, teďka natáčejte, jo? Takže vem si to. Nezačíme úplně tak. Já vám ukážu, co je dělo ve středověku. Nastavíme svojí. No, jo. Jo, a jedem. Jo. Hej, kdyby tady byl ještě druhý. My máme tady ještě jako jo. A nešo, tam máš bordel, ty vole, asi tam pošleme. Jo, a jo, trošku se to tady... Víte čistotu. Tam... Čistota. Jdu, můžeme nás nikdo nekoukat. To je Česká republika. A jak by se udělali prospěšné práce, za to bychom měli dostat zaplaceno. Jo. Cigán. A někdo už jde. Ne, jo, dobrý, já myslím, že už jde na nás. To je mega hezký. No, tak jsme trošku vytřeli. A? Ty vole.